Čus lidi, já jsem Radwanka, vítám vás u dnešního videa a dneska nás čeká velká cena Japonska. Jo, bude nás čekat čtvrtý závod už naší série a co tak vidíme, tak už máme, jak jsme si všimli i v minulém závodě, tak máme docela dost vysokou šanci na chybu během pitstopu, takže bychom měli nasazovat nové mechaniky. Nejhůře je na tom tady ten, ale měli bychom se podívat po nových, protože tam ti nejsou jakože úplně slušní. To je asi úplně to nejlepší, co můžeme, takže pojďme podepsat tady borce. A taky, co se tak dívám na datum, tak je 10.4., takže teďka pojďme zaplatit, dát tribut jednomu songu. 10.4.98 narodil se kluk a byl to asi 8. Půl metru do výšky, skoro 5 kilo. Divím se, že z něho něco ještě zbylo. Celý život šikana, posměchy a stres. Nikdo nemohl předpovědět, jak to bude dnes. Dneska je mu skoro 18 let. Těžký život za sebou a toho žene vpřed. Díky Frýskote a teďka je to zase moje. No, ale kde nám také odchází mechanici? Jo, pojďme ho taky podepsat. Neměl před chvílí 16? Nebo jsem se špatně díval? Co tu ještě máme? Nebo počkat, takhle. Kdo tu je ještě? Počkej, jakože kdo je na tom? Tady to taky nevypadá nijak slušně. Takže pojďme podepsat tady toho. Hele, tady to je zrovna ten, co minule udělal tu chybu. Tak a ještě možná tady ten. Pojďme se podívat na opravy. Pojďme. 16 000 za závod, to přežijeme. A zase nějaký bug, kde mě před chvílí 16 měl, že jo? Napište mi do komentářů, jestli se pletu. Jsem si v podstatě jistý, že ne. Na gridu jsme třetí nejlepší v pitstopech. A Ferrari nejhorší, tyjo. To je jak realistický. No, možná ten Haas za Ubrem mi nesedí, ale i tak dobrý. A už jsme si i vylepšili post, kde jsou u RB si jsou nejistí a u Alpinu, což je celkem realistický. No, ale pojďme dál. Tak dámy a pánové, zároveň bych se ještě taky rád podíval na naši továrnu, protože hezky, že vyvíjíme předpověď počasí. Ale taky bych dal něco vyvíjet, třeba designové centrum 10 milionů nebo 9. A minule nám taky vypršela nabídka s Velkou Británií, tak se pojďme podívat na novou sponzorskou nabídku. Rocket. Na ruku 5 milionů. A když skočíme 7 a výše, tak dostaneme 720 000. No. Solidní nabídka, ale pojďme si čekat dál. Tak dámy a pánové, máme poslední 2 nabídky a máme 2 nabídky od Rocketu. Třeba nebo výše 100 000 a na ruku 6 milionů. Délka 11 závodů. Čtvrtě a výše. Takže 100 budeme mít na voze nápis Rocket, ale protože tohle to fakt nemáme šanci splnit. Ale já myslím, že půjdeme do tohohle. Nebo počkat. Stejně tady to volit nebudu, protože to 8 je jakože realističtější, takže a zase pojďme do tady toho, získáme o 1,5 milionu navíc a pokryli jsme si i náklady na továrnu. Tady už je máme. Zároveň bychom se taky mohli podívat na skautování, kde... Počkat, to je vlastně... Tak. Máme oskautovaný... Je tu někdo, koho nemáme z F1? Pojďme se podívat na tady toho třeba. Tady ten. A kdo tu tak ještě je? Frederik Vesty bez angažmá ke všemu. Giuliano Alesi. Hadjar. Teoreticky. Jacques Villeneuve ještě závodí? OK, ale na F1 už je za mě, je mu 53, takže... A je tu ještě někdo zajímavý? Mick Schumacher. Toho dáme oskautovat, Micka Schumachera.
to jsem nechtěl. Bez tak ani, co jsem tak viděl, nevypadá úplně talentovaně. Pietro Fittipaldi, rezervní jezdec házu. No, ale počkat. Ještě se musím podívat na jednoho, jestli tu je. Počkat, jak to mám. Tak, takhle to chci. A pojďme zkusit najít Českou republiku, jestli tu je Roman Staněk. Bohužel evidentně není, takže se k našemu týmu nepřipojí. Tak dámy a pánové, trénink na Suzuce je za námi a Drugovič ho vyhrál, ale je to jenom trénink a my jsme na rozdíl od soupeřů tlačili. Zajímavé je, že tlačil i Alonso, i přestože měl těžší vůz, ale i tak je to jenom 6. místo, ale my pojďme dále. Tak dámy a pánové, naši si začínají svoje rychlé pokusy v Q1. Vzhledem k tomu, že v předpovědi stálo, že v kvalifikaci má pršet, tak na rozdíl od Melbourne nebo Saudie nechci nechávat nic náhodě a vyjíždíme okamžitě na začátku, ať máme alespoň nějaký čas a je šance, že postoupíme. Tyjo, kdo nás to tady zdržuje? Kdo to je? Alonso nejrychlejší, ale my pojďme do boxu. No, ty časy. Jako budeme muset vědět znova, co počasí. Nevypadá to, že by mělo pršet. Dobře, tady přijde voda a Stroll bude muset vjet znova. Zatím to není nic strašného, zrychluje. A dobrý, je patáci, ale teď už prší a nikdo by neměl zrychlit. Tak dámy a pánové, naši si začínají svoje rychlé pokusy v Q2. Opět jsem vyjel na začátku, protože si opravdu chci být všem jistý. A s oběma jsme vyjeli na žlutých, ale doufejme, že to vyjde, mezi tím, co tady zatím nevidím nikde. Se strojem pravděpodobně ještě změním na červené. Tak dámy a pánové, možná jsem Jesu měl nechat větší rozestupy, ale Alonso bude 100 pro rychlejší Stroll, protože už ho stihl předjet a to jako vohodně. Stroll ani nezrychluje, Alonso zrychluje a jako solidní čas, ale jakože velmi sluší, dobře. Stroll by pořád nepostoupil. A doufejme, že se mu to podaří. Alonso zrychluje, je 10. a Stroll zůstává 15. Tak dámy a pánové, Alonso začíná svůj ostrý pokus v Q3. Bohužel mu to zavází ten podělaný McLaren. Kdo to je? To je Piastri? Ne. Tak to je Norris, který je nějakým způsobem na 3. místě. Uhni Fernandovi, ta ztráta je vysoká, uvidíme, jak to bude po druhém sektoru. McLaren chvála bohu úhl, ale pozdě. 80, možná to 9. místo, ale nevěřím v to. Dobře. Tak a dámy a pánové, na start závodu nám tu evidentně prší. Tak chvála bohu, že to nám tentokrát prospělo, protože bychom startovali na červených a ten déšť možná bude na full vec. A my nemáme. No, pojďme zvolit tohle a tohle. Potom případně medium, tady to, nebo tady tyto 2 bonusy, car setup, interky na start u obou vozů a pojďme na to tlačit okamžitě ze začátku závodu a myslím, že můžeme začít. Nějaké překvapko v kvalifikaci? No možná Albon, když to drtí od jak živa, ale velká cena nám začíná, baterku dělejte automaticky, mezi tím, co Alonso měl celkem špatný start, ale dokáže za sebou držet vozy. Bottas někde vyjel a je vzadu, tak lepší, než kdyby to byl někdo z nás. Mezi tím, co na těchto gumách se může jet celý závod, takže už bych je možná schoval. Halo, v minulém závodě jsme toho paliva v prvních kolech měli nadbytek, jak to, že teďka najednou mizí. Je dobrý teďka a už jde zase nahoru nějaký bug hry. No, ale gumy už bych jakože 10% na kole je celkem hodně. 33 kol taky máme, tak dobře, teď už bych ty gumy i schoval. Palivo jde pořád nahoru. Verstappen, Red Bull se propadli, tak těmi starty mají problém. Mezi tím, co déšť tam evidentně bude upadat. High fuel data, evidentně jakože máme na víc než kolo paliva našetřeno. Kamo, ale ty máš tlačit. A tady oschne trať. OK, pojďme na to tlačit.
I když, ne, to je špatný nápad. Otázka je, jestli na jak dlouho oschne. Gumy jsou prý moc zahřáté. A Stroll ztrácí pozici ještě. Já myslím, že jo. Se Strollem minimálně nemáme co ztratit a s sebou dejme agresiv, kdyby náhodou. A už přestalo pršet i. Palivo jde pořád nahoru. Tyjo, 4 závody a ve 3 byl déšť. Stop. Počkat. Pojďme čekat. Takhle. Stroll toto kolo 100 pro jede do boxu a co nasazuje? 20 kol zhruba. Jo, na mediumka to je, nebo je soft? Já myslím, že pojedeme soft, kdyby náhodou byl safety car. Pojďme doplnit baterku a bezpečný pit stop. A teď co s Alonsem? A ten pojede taky žlutá. Součástky v pohodě. Pojď doplnit baterku. Aha, doplníme a jedeme. Na nic jsem nezapomněl, takže můžeme jít do boxů. Alonso je v boxech. A doufejme, že se nám tento risk vyplatí. I když... A ty vody je ještě moc, sakra. A Stroll tam měl chybu dlouhou 4 sekundy. Voda už padá, ale... Halo, vypadníme. Sargent byl ještě v boxech. A teďka na to tlačme. Stahujeme auto před náma. No, ne úplně moc. Ricciardo je také v boxech. Tak a tohle kolo je rozhodující. Teďka jeď. Jo, gumy už schovej, protože už i tak získávat. Jo, Ricciardo vlastně byl před strojem. Nic, já se lekl, že jsme ztratili pozici vůči Ricciardovi, který je ke všemu mimo body. Někteří zůstávají a pár jich je v boxech. Kurňa, já se děsím, že to bude další déšť a oni to vědí. Co když je toto moment, který rozhoduje o jménu vítězi tohoto závodu? Nic, že by náhodou jeden jezdec jménem Fernando Alonso mohl vyhrát. Mezitím, co už jsme ve třetině závodu. První je si v boxech. Pojďme to zrychlit. Tak co to je, Fernando? Proč si tam zabrzdil? Dobře, na palivo už tolik netlačte. A myslím, že závod může jít dál. Tak dámy a pánové, jsme zhruba ve 20. kole a Stroll už si stěžuje na opotřebené gumy. OK, jít do boxu, jestli vyjede safety car, tak mi klepne. Jo, dobrý. A jet do boxu i s Alonsem, já myslím, že můžeme. Kolik vydrží ty červené? Zhruba 20. Počkej, dejme tomu, že 17. Kolik zbývá kol, že do konce? Já to tam totiž napsané tady nahoře. 15, OK. Nebudem to riskovat a ať můžeme také tlačit. Alonso by vyjel 14. baterie dostaneš. Dobře, a jeď. Zatlač na to, vyžvíkej ty gumy a jeď. Alonso je v boxech a doufejme v bezchybný pit stop. A chyba se zadním Jackem. Sice sekundová chyba, ale může přijít draho, protože minulé v Austrálii jsem si uvědomil, že takováhle chyba nás stála bednu. Alonso odjíždí na 15. místě a Stroll 19. Škoda, že tady není takovýto menu, že můžete stáhnout vůz ze závodu pro takovýto tlačítko. Což bylo manažerovi super, protože jste mohli pošetřit motor. Halo, předjeď ten Sauber před tebou, yes, Alonso před showem a doufejme, že body stihne, protože jako Perez 100 pro pojede do boxu. Ty už ty gumy sklidni, ty taky. A jeďme dál. Kolik je vůbec stupňů? 30 celkem vedro. Takže se nedívej, že jsou gumy tak horké. Tyjo, jestli přijde na konci déšť, tak to doufám, že ne. Jim před námi ještě tlačí a fakt mi neříkej, že nezískáme body, protože jim to ty gumy nějakým záhadným způsobem dají.
No, taky bych nechtěl udělat stejnou chybu, jako kde to bylo v Gidě, že jsem si myslel, jo, ty gumy, haha, dají to v pohodě. A nakonec se dali. Závod pokračuje dál. Zatím žádný safety car. A Perez je v boxech. A nazvá mediumka. Je za Alonsem, OK. Alonso tímto na bodu, dobře. Leclerc taky nevěří, že mu to ty gumy dají. A jestli ono, tak s defektem. A jede ke všemu do boxu, OK. Tohle s Leclercem bude těsný. Pokud vůbec. Tady jde Alonso a zase si stane ten bug, že se sekne za ním. No jasný, tyjo. Hra prostě bude vyhovovat soupeřům, jasný, prostě všechno. Hlavně, že soupeři budou mít všechno. Spavíme jsme opět nějak nahoře, tak OK, tlačte. No, gumy. Netlačil bych úplně, vám se to nezdá, ale 4 kola jsou přece jen ještě dost. Ty neříkej mi, že nedáme sponzorský cíl. Astro už má jakože pod 30%, to je riziková hodnota, že už bude ztrácet výkonnost. Stroll, Alonso, Leclerc ke všemu nejrychlejší kolo. Ty neříkej mi, že těm lidem před náma. Verstappen nazvá, dobře, nejsou to čerstvé červené, ale relativně. Russell přebírá vedení. Tyjo, my nemůžeme tlačit s těma gumama, dejme backup. Albony v boxech. Zadní křídlo tlumiče v háji, nezajímavý, to nějak dáme. Perez asi ještě do tého je zezadu. Ty pojď, my to nějak doklepneme. Poslední kolo. Jeď, tyjo, mě už je všechno jedno, dej tam agresiv. Ty taky. A Fernando dovez to hlavně na těch gumách. Russell vítězí. Tak Red Bull nevyhrají všechny závody v této sezóně. Někteří tu dostali dokonce i kolo, Magnussen opět poslední. No ale jako Stroll, žádná sláva. Tady to ani není, že se mu podělal strategii nebo něco. Ne, tohle je prostě čistě Stroll výkon. Takže jo, vidíme, že Stroll je pomalý a já myslím, že není důvod, proč příští závod nenasadit Drugoviče. Protože tady pomíníme fakt, že boss je Strollův šéf, takže jako co nám brání dát Strollovi vyhazov. Já manažuju ten tým a jestli chce Lorenz vyhrát, nechce vyhrát, tak jo, drž si tam dál svýho syna. Strategie, my jsme z těch gub přežili. No, tady ten styl byl oproti tomu poslednímu sakra dlouhý. Jak se na těch žlutých sakrámach si dal 19 kol? To mi prosím vysvětli. Když mi stěží 14. Aha. Když se podíváme na pitstopovou historii, my jsme měli i 8. a 9. nejrychlejší pitstop ze závodu. A kdo měl nejpomalejší? Alpine, tak oni tam asi i museli opravovat. A nejpomalejší s problémem Stroll. Pojďme dál. Tyjo, že před náma někdo porušil pravidla. Prosím. Okolo penalizace. Nebyl Stroll náhodou 13. že tentokrát by se mu ta penalizace i fakt započetla. Nejrychlejší kolo Verstappen a chvála bohu máme money za sponzory. Alonso ztrácí pozici v pořadí šampionátu a Stroll drží 10. místo. Páru konstruktérů držíme dále 5. Získáváme 3 miliony dokonce, tak nasadili jsme Drugoviče, asi ho budu nasazovat častěji. To je report závodu. Jel i Eurocup, kde vyhrál Christian Hu, který ho skautujeme. Možná bych dal skautovat i Fittipaldiho. Je tu něco zajímavého? Možná Sofa ještě dáme
Nebo takhle. Pojďme ho skautovat. Kdo vede tady šampion GTček? Třeba Porsche Super Cup. Všechno tady. WEC, kde vede kanál. Kde taky Alpin vede pohár konstruktérů. Zajímavý, no, ale já bych... Co ten kanál? Má zájem závodě ve formulích. OK, pojďme si ho dát oskautovat. A co interview s Danzem? Já myslím, že jo. Kvalifikace bylo trápení. Mohli jste zvládnout lépe než 10. místo. Musíme zlepšit kvalifikační výkony. Nikoho se to nedotklo, ani nic neudělal, takže pohoda. Tady ostatní kraviny. No. Ale tady taky není nic zajímavého. No, ale já myslím, že to bude pro tento víkend vše. Tak, já doufám, že se vám toto video líbilo. Hoď like a prosím odběr. Do komentářů napiš, koho bych chtěl nahradit místo Strolla, jestli Drugoviče nebo podepsat někoho jiného. A já se s sebou loučím, čus.